Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona. Ano. Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. Já, Ondřej, odevzdávám se tobě, Veroniko, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Veronika, odevzdávám se tobě, Ondřej, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že tě zachovám lásku, úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá Bůh. Ať Bůh ve své dobrotě upevní váš slib, který jste vyjádřili před církví, a naplní vás jim požehnání. Co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje. Dobrořečme Pánu, Bohu díky. Tvé jméno, Pane, žehná církev tyto prsteny. Sešli na ně své požehnání, aby byly znamením dokonalé věrnosti. Ať tvoji služebníci, Ondřej a Veronika, ustavičně plní tvou vůli a žijí spolu ve svobodnosti a vzájemné lásce jako svatí. Skrze Krista, našeho Pána. Přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Přijmi tento prsten na znamení mé věrnosti a lásky. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého.
Našel sourozenci tohle! Ještě někdo je to na vás hodí teda. Pořádně.